Nespočet skvělých volejbalových zážitků na vysoce profesionální úrovni nabídlo mistrovství Evropy 2022 ve volejbale žen do 17 let. Šampionát hostila s Prostějovem hradecká hala TJ Slavia a bylo se skutečně na co dívat. Tak významný šampionát se v Hradci Králové uskutečnil historicky vůbec poprvé. Je to poprvé a pro nás to je velice významná akce. Potkalo se tady 6 týmů v základní skupině, druhá skupina šestičlenná byla v Prostějově a těch nejlepších 8 teďka sobota, neděle tady hrají právě u nás v Hradci Králové. Nejvíce sledovaným turnajem byl samozřejmě ten finálový, kde síly měřily volejbalistky Itálie a Turecka. Před samotným startem turnaje nechybělo představení hráček. Číslo 8, Mate, Erika. Číslo 9, Ramraj, Nissan, Aeroplus. Bianca, Mojilla. Číslo 14. Ostrý start finálového turnaje pak nabídl od prvních vteřin zápasu skvělé volejbalové výkony a nezapomenutelné sportovní zážitky. Nadupané výkony v hale náležitě podporovali i fanoušci obou týmů. Letošní mistrovství Evropy ve volejbalu žen do 17 let nakonec ovládla Itálie, která nad Tureckem zvítězila 3-1. A Italky se právem radovaly z každého dílčího úspěchu během zápasu. Třetí příčku pak obsadili volejbalistky z Německa. České reprezentantky na evropském šampionátu obsadili 11. místo. Uspořádat tak významný šampionát evropského charakteru nebylo vůbec jednoduché a pracovalo na něm několik profesionálních týmů. Ono se zde nachází několik týmů, když vemu přímo lidi ze Slavie Hradec Králové nebo z Hradce Králové, tak se to nezdá, je to zhruba 60 lidí, dalších zhruba 40 jsou externí firmy nebo zaměstnanci Českého volejbalového svazu. Zatím si myslím, že všechno klaplo na jedničku, za to právě patří poděkování těm všem pořadatelům, jak z Českého volejbalového svazu, z Evropské federace, ze Slavie Hradec Králové. TJ Slavia je svojí velikostí jedna z největších v Česku a nabízí tak řadu výjimečných nestandardních atributů. Ukazuje se, že kvalitně zvládnutý evropský šampionát by do tohoto sportovního zařízení mohl výhledově přilákat další významné sportovní události evropských formátů.